A za Prídesí je to Adam Ott, Matěj Konopík a Jan Svoboda. Vlastně se na briefingom vážuje, takže rozumí tomu, jak se ten team racing má dělat, tak uvidíme si, jestli se dočkáme nějaký představitelný manévrů. Máme minutu 5 do startu. Tak je to tam uletěla všechno. Jestli přijde zase protestuje nebo ne. Rozhodčí to mluví. Máme 30 sekund do startu. Tak a máme tu první penaltu. Udělují Vašek Radine. Takže 970 za deadline Formule na startu. Dostalo pečky. Takže právě startováno a pozice po startu zatím celá plocha spíše stojí osirem. A vypadá to, že Kristof má pozici 1 a další penalta. Ano, takže 6-8-9 dostala penaltu za levou pravobok, čili další zástupce týmu 10, další zástupce první týmu a Vašek zvedá zase červenou vlajku, zvedaví zase to blok. Tak za dokončou startovní značkou dostává penalty 7-9-1 týmu 9, což je Barča, takže na penalty, takže na penalty je to zatím 2 penalty pro Prídesí a penalta pro Prídesí, tak vypadá to, že v této rozjížďce se veškeré protesty, penalty, akciky vynahradíme si zkrátka ještě všechny vyvíjeli první 4 hvězdičkách. Tak a situace tedy vypadá. Potom, co se nám to tam vyčervenovajkovalo.